Takže čau lidi, dneska je neděle, mně se to už plete, ale hlavně si to říkám pro sebe. Taky jsem měl nějaké plány na víkend, říkal jsem si, že musím začít konečně se hejbat a chodit, ale to se mi nepovedlo, protože moje paní udělala skvělou bublaninu a Vivien udělala Apple Crumble Pie. To jsou nastrouhané jablka, k tomu je, počkejte, mám tady recept, z kořice, drobenka z mouky, cukr, mleté mandle, máslo, a já jsem si to dal s kysanou smetanou a bylo to úžasné, zkuste to. Mimochodem jsem byl i překvapen, co všechno moje paní dělá. Ona scháněla různé druhy roušek pro dětskou léčebnu Vesna, tam vlastně 200 vzala od návrháře Ponera, vypsala inzerát na Instagram, aby lidi posílali roušky do nadace výzkumu rakoviny do Olomouce, sama tam poslala 200 roušek a taky distribuje tato nadace ty roušky onkologickým pacientům a na žádost výzkumného ústavu Olomouci taky pomáhala organizovat testování pacientů na COVID-19 a nadace, kde působí, vytvořila taky krizový fond a pomáhá promptně těm, kteří se dostali do finančních problémů. Tak to jenom, abyste věděli, co dělá moje rodina. Já si myslím, že ten vývoj té epidemie u nás nevypadá špatně. Ty výsledky jsou nadějné, nicméně musíme si držet palce, protože stále to roste. Taky počet lidí, kteří jsou hospitalizovaní, už se hýbeme kolem 380, teďka to trošku kleslo, ale máme dostatečné kapacity a myslím si, že my jsme zase ukázali světu, co umíme. Já bych se vrátil k tomu skvělému videu pana spisovatele Ludvíka a znovu opakuji to, já jsem se s tím nechlubil. Já jsem se chlubil tím, co Češi dokážou. Jaký jsme skvělý, kreativní, šikovný národ. No a když jsem to poslal, to video všem premiérům a prezidentům v Evropě i prezidentovi Trumpovi, tak všichni si z toho dělali srandu a dneska vidíme, kde všude o nás se píše. Jo, to znamená, už dneska starosta New Yorku říká, že to zavede, Rakousko to zavedlo, no a i dokonce pan prezident Trump říká, že to doporučuje. Tohle určitě znáte, to je ta parodie, ale mě to nevadí. Mě to nevadí a o nás se psalo ve většině různých zahraničních médií a máme být na co pyšní. Takže to bylo o tom, ano, naše vláda, jako žádná vláda na světě, to nemohla zvládnout, protože když celá planeta začne nakupovat roušky, tak to nikdo nemůže zvládnout. Ale vy jste to zvládli, já vám za to moc děkuju. Samozřejmě teďka se bavíme, jestli skutečně máme rozdat ty roušky každému z našich občanů, nebo teďka jsou nové nápady, že by se možná mohli vykupovat ty látkové roušky právě od vás. A některé instituce zdravotně postižených se na mě i obrátili. To, že se nám zatím, chvála Bohu, daří, je všechno o našich skvělých zdravotnících. A ty jsou skutečně v první linii a jsou to ty odběrové týmy, záchranka, infekční oddělení, ty lékaři na ARu, JIPkách, laboratoře zdravotníků a všichni, kteří jsou v první linii a tím bych chtěl znovu poděkovat a hlavně my musíme je finančně podpořit. Jo, protože v rámci těch usnesení vlády jsme dali peníze téměř všem, ale my musíme hlavně ty peníze dostat do našeho zdravotnictví. Proto pan ministr už má vymyslený vlastně projekt, kde všechny pojišťovny tento rok by měly vylepšit financování našich nemocnic. Zatím je představa o 10 miliard, uvidíme, jestli to bude stačit, ale to není jenom o samozřejmě nemocnicích, je to samozřejmě o krajské hygieně, kde je asi 600 zaměstnanců, kteří tam jsou v první linii ohledně boje proti viru a zatím dostali skutečně malinkou odměnu a určitě si zaslouží víc. I státní zdravotní ústav sídlem Ústí nad Labem a v Ostravě, tak všechny
tyto my na ně myslíme a pan ministr zdravotnictví určitě přijde s velice konkrétním opatřením. Co se týká zdravotních pojišťoven, oni sice mají na účtech koncem března asi 60 miliard, ale samozřejmě teď ty rezervy budou rozpouštět a my určitě povedeme debatu ohledně státních pojištěnců na příští rok a možná už na tento rok, protože je jasné, že ten plán, který byl ve výši 76,8 miliardy na tento rok a jenom pro připomenutí opozice 2013 to bylo 54 miliard, tak je jasné, že to nenaplníme a že budeme muset posílit. Posílit z rozpočtu a nebo je to v jednotkách miliard, ale já si myslím, že příští rok to bude spíš v desítkách miliard. Takže zdravotnictví, děkuju všem, je to skvělé. A my samozřejmě jsem velice rád, že jsme solidární. Jsme solidární. My jsme pomohli, dali jsme roušky Slovinsku, poslali jsme obleky do Itálie, do Španělska. A teď od včera vyjednávám, že bychom přijali z jedné velké evropské země asi 12 až 15 těžké nemocných pacientů, protože my ty kapacity dneska máme, samozřejmě musíme mít rezervy pro nás, ale když nějaká země je v potížích, proč bychom nepomohli? A my určitě pomáháme a ukážeme, že jsme solidární. Ohledně toho uvolňování, prosím vás. My jsme o tom diskutovali, zítra na vládě ministr Havlíček to předloží a je to, prosím vás, a je to důležité, je to podmíněno, jak se to bude vyvíjet. To znamená, že pokud bychom se zítra na vládě domluvili, že uvolníme další věci od čtvrtka 6.00, tak to bude podmíněno tím, že ve středu vláda nějak do 14 hodin rozhodne o tom, že skutečně a hlavně epidemiologové řeknou, že je to takhle v pořádku. Ta úvaha je o tom, že by se povolil provoz prodejen pracovních oděvů, tam jsou rukavice, dezinfekce, prodejen s dětským textilem a vybavením, kočárky, autosedačky, jídelní židle, přebalovací pulty, to samozřejmě maminky nám psali, papírnictví, protože tím, že máme teďka školu doma, tak ta potřeba tam je, prodejní obuvi a opravy obuvi a brašnářského a sedlářského zboží, no a že bychom taky stavebniny, stavební výrobky a hobby markety a železářství vlastně přístupnili nejenom živnostníkům, ale i občanům. Dále pro sběr a výkup surovin a kompostáren, to je, že lidi teďka uklízej, za chvilku vlastně už máme jaro, takže je jasné, že teď, když jste doma, že to využíváte. Bylo by to ale za podmínek a za striktního dodržování následujících pravidel. To znamená, že ty prodejní musí zajistit aktivní zásah proti zhlukům zákazníků, zajistit řízení front čekajících zákazníků tak vevnitř, jako před provozovnou, minimální rozestupy 2 metry, že tam musí být dezinfekce, že se musí měřit teplota pracovníkům provozoven před každou směnou, která by neměla být vyšší než 37,3 stupňů a tak dále. Takže toto jsou, nechci číst všechny ty detaily. Co je důležité, že bychom chtěli taky povolit přítomnost veřejnosti na venkovních sportovištích, nebo jejich funkční části, například tenisový kurt a hlavně tam, kde je povinnost pohybu nejvíce 2 osob s výjimkou členů domácnosti. Takže zachování při kontaktu s druhou osobou musí být 2 metry. Jednalo by se například o venkovní sportoviště pro cyklistiku, běh, chůzi, inline bruslení, skateboarding, golf, tenis, sportovní střelbu, sportovní letectví, veslování, kanoistiku a další. A bezprostředně u této aktivity není povinnost nosit ochrannou roušku nebo respirátor nebo jiný ochranný prostředek, ale při pobytu a pohybové aktivitě na venkovních sportovištích je nezbytné nechat uzavřený vnitřní prostory jako haly, chodby, šatny, sociální zařízení a další. Takže to si myslím, že pokud se to povede před Velikonocemi, tak
si myslím, že by to mohlo být skvělý, ale znovu opakuji, že se to uvidí podle toho, jak to bude vypadat ve středu a platilo by to od čtvrtku příštího týdne. Z dalších důležitých věcí tady mám, jak určitě víte, že budeme jednat o prodloužení nouzového stavu ve sněmovně v úterý. Opozice navrhuje 14 dní, my jsme jako vláda navrhli prodloužení o 30 dní, komunisti to chtějí do 30. dubna. Já budu rád, když o tom nebudeme ztrácet čas a diskutovat hodiny, že se nějak domluvíme. Nejhorším i ten 30. duben je fajn, je to vlastně 19 dní a pokud bude potřeba, tak samozřejmě podle situace znovu požádáme sněmovnu. Důležité je, aby ta sněmovna skutečně teďka přijala nějaké opatření a rozhodnutí ohledně lidí v exekuci nebo insolvenci. Tam by bylo potřeba změnit insolvenční zákon, exekuční řád nebo zákon o spotřebitelském úvěru. Některých těch návrhů, co tady mám, například dočasný zákaz mobiliárních exekucí a dražeb do konce června 2020, přednostní započítávání plateb na jistinu, vyloučení daňového bonusu z exekuce, úprava exekuce odstupného. No a potom by tam mělo být navýšení limitu dražeb nemovitostí 30 na 100 tisíc, okamžité zrušení všech nezákonných exekucí, nezvyšovat oznámené soudní poplatky, to si myslím, že i když jsme to tak projednali, tak jsem se domluvil s paní ministryní Benešovou, že zkrátka nebudeme nic navyšovat teďka. No a do budoucna určitě ukončit marné exekuce s částečnou náhradou pro věřitele a částečnou úhradou nákladů. Takže toto je ohledně exekucí. Co se týká těch našich rozhodnutí, to OSVČ, já jsem strašně rád, že ministerstvo financí se domluvilo s rozpočtovým výborem a že to udělá jednoduše. Já jsem vždy apeloval na kolegy ve vládě, aby to skutečně dodali ten cash tým podnikatelům, firmám, živnostníkům, aby tam nebyla byrokracie. Důležité je, aby to bylo i Kurzarbeitu, aby skutečně ten Kurzarbeit nesloužil na to, aby vlastně motivoval firmy k tomu, aby lidi propouštěli. Naopak, ten Kurzarbeit je na to, aby jsme udrželi zaměstnanost. Co se týká škol, prosím vás, velice stručně. Já jsem tady vyslovil nějakou teorii o tom, jak to bylo v jiných asijských zemích, ze kterých jsme mimochodem převzali teda tu povinnost nosit roušky nebo nějaké látky na zakrytí nosu a úst. A vedl jsem nějakou teorii, jak to tam probělo ve školách. Vaše reakce byly vesměs negativní. Samozřejmě není to na stole. Pan ministr Plaga mluví o nějakém termínu. Je zajímavé, že průzkum jasně řekl, že většina z vás je v pohodě, že děti se učí doma. Někteří píšou, že by rádi to až prodloužili ty prázdniny do září, tak uvidíme, ale to skutečně teďka neřešíme. Co je důležité, prosím vás, pro další vývoj naší ekonomiky, jsou investice. My chceme posílit rozpočet ve stavebnictví a já bych rád vyzval všechny stavební úřady, prosím vás, buďte tak hodní a úřadujte, dávejte ty stavební povolení, my to skutečně teďka potřebujeme. Ten stavebnictví si myslím, že bude klíčový rezort. Co se týká nějakých těch úvah ohledně vstupu, já bych chtěl jenom zopakovat, že od momentu, když já jsem vstoupil do politiky a stal se ministrem financí, tak jsme nikdy nic neprodali. A díky bohu, že máme firmy jako Letiště, nebo Mero, nebo Čepro, které chtěli všichni privatizovat, takže nic jsme neprodali. A pokud máme dneska například ČSA ve finančních problémech a všechny letecké společnosti na světě potřebují pomoc státu, tak proč bychom nemohli uvažovat o nějakém kapitálovém vstupu? Kdysi to bylo přece naše společnost. Můžeme se bavit o vodovodech, které jsme zprivatizovali do zahraničních rukou a to je skutečně jako monopol. A to, že potřebujeme stavební firmu, že ŘSD, kdyby někdo přemýšlel na začátku, hned po revoluce, mohla být největší stavební firma, možná ve střední a východní Evropě, zkusme se o tom bavit. Ale já se chci o tom bavit s lidmi, kteří skutečně tomu rozumí a nevidím důvod, proč by stát nemohl dobře spravovat nějaké aktiva. Takže já už nechci dlouho mluvit. Já vám děkuji za to, že společně bojujeme proti tomu víru.
Zatím to vypadá dobře, blíží se Velikonoce, bude hezky, tak doufáme, že nám to vyjde, že trošku něco před těmi svátky uvolníme a těším se brzo na shledanou a děkuji moc za vaši solidaritu a za vaši podporu.